Zdarec. Nazdar. Ahoj, Fluťáku, ahoj. Tady jak svíňa. Pa, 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 pa. Ano. Poslouchám. Pa, pa, pa. Protože už máš víc peněz, než aby ti to ukazovalo, že tam máš prdík Sony. Že už máš hodně peněz, víš? Tak proto pak ukazuje už jenom F-ko. Takže, můžeme začít. Pa, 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 para, pa, pa. Hodíme si tam náš oblíbený FX. Který už se tam má vážně, ale vážně, ale vážně, ale vážně dlouhou dobu. Takže, kdybyste se chtěli přidat farmím klíče na bolestivý, když budete mít vyšší level, můžeme trýznivou, jsme smrtící, pekelnou, milion, bambilion, je to na vás. Či tak? Můžeš kupovat, protože máš víc než je možný, aby se to ukazovalo, víš? Takže kupovat můžeš. Nemusíš se bát. Takže, kdybyste se chtěli připojit, tak můžete? Není vůbec problém. A jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to. A ne, jak vám jde event? Koukáme, se nám blíží zdárně ke konci. Ještě 3 dny. Možná si trošku stiším hudbu. A tady nevyzabijím, pardon. Pojď sem. Já ti dám. Pojď sem. Tak. Dáme to aspoň na 3. Tak, doufám, že hudba je dobře slyšet. Tady na to. Tak, potřebujeme co nejvíc na farmě, co nejvíc sférických fragmentů. Tak. Jdeme na to. Tak jak se máte? Nevím, floute.
Vůbec, promiň. Nevím. Tak. Jdem na to. Zlato. Sidy. Dám 1000. Dám 100. Pak můžem. Jo, když jsme se pak chtěli připojit na Kalis, a ne pak dropu fragmenty, tak se nejlíp dropou na liškách. Takže až bude tak těch 100 klíčů, tak pak půjdu Kalis. Tak jestli budete chtít zkusit štěstí na plášť, je to na vás. Můžeme pak zkusit plášť, můžete jít s náma, není problém. Můžeme pak zkusit štěstí. Kolo štěstí na Kalis. Je to na vás. Tak. Hop, hela hop. No jo. Ale! Čečame se jsi umřel. Aha, jízlík mrňavej. Neumře, utek. Tak, pojď. No jo. Ale. Tak co, Runnere, pořád máš moc práce? Povídejte, přihánějte. A jedno, nemusel bych tam mít tu bílou, ale tak mám jistě nějak milion, že to úplně jedno. No jo. Lego. Má nějaký záseky jsem tam. Doufám, že nemám já. Nechtěl bych. Nevím, proč je osel a ne, nebo co? Proč je pes a ne osel? Nevím. Já nevím. Pro mě ty hádanky nedávám. Jinak streamujeme na YouTube, takže pokud se vám streamy líbí, můžete dát lajčík, znamená to pro mě hodně. Můžete streamec i sdílnout. A já tě nás tady víc bláznu. Ať nám to taky trošku roste. Moc ne, jak to? Co pak děláš na Runnere? Neměl jsem naoby být s Hooperem na pivu. Jsem čekal nějaký historky. A to nic? Ahoj. To zeslabovat. Nebo něco taky. Ale ty máš bílé esence. Jak to myslíš teď? Jako že mám mín damage než ty? Nebo víc než ty? Jak to myslíš? Promiň, Floute. Nevím, jak to teď myslíš. Nightbot. Milujeme našeho Nightbota. Ice League, mrňavej. Tak, pojď. No právě, čekal jsem nějaký historky. Ono hovno. A takhle nehovno. A ono nič. Ono prd a ořech. Jinak ho upral. Pozdravuj. Ode mě. Bůh ví zase, kdy ho tady uvidím. Že máš malý damage na level 55? Lebo hned ukážu. Se podíváš, tak mám zbraň hlavní. Teď se moje zbraň hlavní. Zabijím lišku. To je moje zbraň hlavní, proto mám
trošku větší damage. Pospal jsem pár... Ježiši. Pospal jsem pár drahokamů, děkuju moc. Jednou tak držím palce, ať to máš co nejdřív. Že mi padala nějaká zbraň a mám tu zbraň zatím. Tam mi vyhovuje. Plus mám i nějaký talenty tam hozený. Teď jedu talenty na rychlost. Hned ukážu. Zabiju ten si potvory. Talenty na rychlost. Mám skoro full a pak jedu kritiky. A pak, aby mi to dávalo zpátky HPčka. Ahoj Nefy, zdravím tě, ahoj pardále. Že mám malý damage, jo? Tak bálem, tak jako... Se damage líbí, když tam jako opravdu to padá, tak tam mám třeba kritiky 50 000. Což si myslím, že není špatný. Padá docela jako solidní kritiky, kdo se mi to zvedlo. No já jsem spokojený. Tady mi na těch liličkách vadí to zpomalení. Protože jsem trumbera a vždycky od toho prostě skočím. Ale já si najedu, nebo stoupnu. Můžete si vybrat. Pochopíš Minecraft, nebo na tom není nic těžkýho. Tak si to video pust několikrát za sebou. Na tom není nic těžkýho. Když nemáš věci, tak těžíš strom rukou a z toho neopracovaného dřeva vyrobíš plenky. Na tom nic není, nebo co nevíš? Kytičky. Co pak můžu? Jo, můžu peklo 3 i full peklo. I peklo 4 a dám si slovo tak maximálně smrtící. Můžem to zkusit, ale asi max smrtíce to by dělal radši modrou, kdyby náhodou prostě, no. Jsem trošku srabík. Jo, Zendo udělám, ale teď dělám eventík, Zendo, hele, všechno bude. Jo, opravdu všechno bude, dostaneme se k darpování setů. Říkám, bude ještě milion streamů, baví mě to. Možná to baví i vás. Takže nemusí se bát, budeme dropovat i Q7, i Q8 set, chtěl bych mít každý set, že uvidíme. Já to chci hrát ještě hodně dlouhou dobu, baví mě to. A navíc, už vydali i eventy na měsíc duben. Bude tam event Velikonoce, velikonoční event. Teď se taky uděláme, doufám, že celý, uvidíme, jak nám to půjde. Že eventu bude ještě hodně. Tak repete můžem, ne? Repete. Nazdar, upre, čau. Fragmentů, počkej chvilku. Asi 160? 176 fragmentů mám. Jo, Minecraft dáš, to není nic těžkýho. Nazdar, upre, ty vole. Čau. La pardalos. Ahoj. Ksáme Hupre. Hupre ani nevím, jestli hraješ kaken jako. Pojďte. A můžeme dát třeba trýznu, jako pokud vás to drásá, že jdu jenom bolestivou. A musím se pak na to trýznu soustředit. Oh.
Vážně jo, mohl bych Nefi, no. Dobrá rada, Nefi. Myslím, že kam možná mi napsat ten suradu. Počkej, custom zajedu pro kitku. A můžeme to pak zkusit, no, tak počkej. Díky Nefi za radu. Já se teda napíšu někam. Protože jsem strašně jouda. A zapomněl bych to. Tak, děkuju. Jasně, úplně v pohodě, já chápu, že máš moc práce. Materi fragmentu je jeden do, promiň. 30 000. Málo. Málo. A Darakenu skoro 9 000, no. Počítám tak 10 000 po dokončení eventu. Pardon. Jo, ty pomalý bahna, to bych mohl, no. Pak ještě můžem zkusit. Ale máš pravou Nefi, no, to bych mohl. No, není špatný, taková dobrá vojebávka Nefi, to se mi líbí. Co líbí? A to je co bude Nefi? Se mi líbí. Tak. Ale teda potřebujeme dropovat fragmenty. Co nejvíc. Jo, v pátek se teda byli, jo. Jo, já jsem nechal drostlinku, nevadí. A to asi nedáme. Nás kousnou do zadní části a to je pak v prdilci. Tak. Dobře, tak tam skočíme, no. Jsme jim překecali. To je strašný sosák. Potřebuji všechno. Úplně tak to bylo dobrý. Dívící obtížnost, moc to dáváš. Ahoj Samueli. Moc to dáváš. Tak půjdu úplně. Mám tam aspoň trýzni. Moc to dáváš. To jsi mě rozesmál teda. Když budu potřebovat trahu, tak půjdu za úprem. Ale jo, jenom jako na tom není nic k nepochopení. Opravdu. A říkám, když si zadáš jako Minecraft začátky nebo začátek, tak máš miliardu návodů. Můžu třeba něco udělat, ale... Ježiš, já jsem ten prý. Jo, no. Je... Teď jsem čeká, dám ti dislike za to, že to moc dáváš. Hooper 2019. Jerry, nazdar, ahoj. Jarvis, se můžu pozvat? Tak to bylo dobrý. Promiň. A to je s tou nové brč, já nevím, prostě s tou brčím. Jarvis, jo? Kámo, nevím tě online. Tak se přihlás a napiš mi, jo? Plus, ať víme. Už vidím úpravdu na jedno. Co? Čau. Už vám tak závidím. I mě serety. Na džus. Řekni, jdeš na džus. Tak to ne. Hesl jabkovej. Dobře, chlapi. Hesl jabko. Kdyby něco spím u tebe, runner, Hooper, kdyby něco spím
Smoot up runnery. Kámo, co jsem teď udělal? Kámo, se tě asi dá do ignoru, nebo to bych nechtěl. No, to je strašně chatrný. Jej, počkej. Dobré, tak. Chám pozvánku, počkat. Ta žádost čeká na vyřízení. Jasně. Nevím, tvá žádost čeká na vyřízení. Tak chvilku, počkej. To je dobrý, tyhle. Ale Kreone. Čím ti zase jdeme, Kreone? To je dobrý. Plánuje dobrá, nevím kdy, no. Tam bylo nějaký výstava. Tam bylo nějaký hambáčky v Brně. Ale Martine. Má nějaký hambáčky v Brně. Teď nevím, kde se duben nebo květen. Výstava hambáčku. Slintat nešahat. Ukaž. Pozvání bylo odesláno. Yes, Jarvis je tady. Yes, Jarvis. Tak. Věř mi, mě bys našel, kdybys nechtěl. Já jsem strašně výrazný člověk. Mě bys našel, kdybys nechtěl. Je poznáš po hlase. Hele, Pražák přijel. Pánu dobrná, když ještě tak hoštíš, já vám řeknu kdy. Já se nevím kdy, asi nemůžu říct o prázdninách, protože už žádný prázdnin nemám. Ale v létě asi 100% no. Sam Paťo plánuje něco v létě, nevím jestli chatu nebo to. Ale minimálně pojedem do Brna. Kam se asi vypnul Facebook. Teda Facebook. Prohlížeč. Nesnáším to zpomalení. Jarvis si tyhle. Omena? Jakýho, jako to, co makra fakt, to Omena? Si ho chceš koupit? Jo, no ťas, nevím, já si myslím, že jako ten Omen asi má svý kvalit, nevím, já jsem nic ještě od HP neměl, abych někomu mohl radit. Možná prostě na dnešní dobu je předražený, no, myslím si, že by se složil daleko lepší za 70 tisíc, určitě. I za tamhle 50 tisíc by se prostě složil lepší počítač. Nevím. Za mě je trošku drahej, no. Mám nějaký lagy. Jak se nám to škube? Jak se nám to škube, hombre? To se nám to nějak... Aha, pingy, dobrý, no. OK. To jsem rád, no. Zrovna teď, ty budu. Jak s tím jsem mám pokud nějaký lagy, bohužel. Pingy, no, na připojení. Jako jdeme aspoň... To by to asi jedno, co dělat vysi. Jdeme aspoň trýznivou. Pojď, jdeme aspoň trýznivou. Nemohu si zít. Hooper to... Nejem, no. Asi by stát za to, no, se ho koupit, nevím. Za mě asi moc drahej, no. Nevím, nejsem si jistý, za mě byl asi moc drahej. Ale jako bral bych ho, no, to si budem povídat, že jo. Třeba dobrý. Nevím, já jsem ani, takhle dlouho jsem na ní nekoukal, nevím, co mám všechno v sobě.
a myslím si, že už není tak výkonný, no. Je těžké strašně pomoct, já ještě sbírám ty kytičky a to. Takže tím moc nepomáhám, no, promiň. Já si fakt připadám jak nějaká brzda někdy, když jdu s váma. Jestli se koupíš, tak ti budu závidět, no. A myslím si, že si dokážeš koupit lepší, no. Nebo se dát lepší, nebo složit lepší. Tak jdi třeba do Freedom 2. A jdu bez, kdo se... Jo, Pavlínka, to je Grizzly, ne? Proč myslím, že to je Grizzly? Ten může mít nick ženy a být chlap. Co pak budeš dělat v Hradci Králové, úpre? Povídej. Ženský, víč? Ještě zdraví, česká. Tě má rád, klučík. Jarvis to asi nepotřebuje, ty kytky. On to asi stíhá za letu sbírat. To pak jo. Grizzly, jo, to jsem. A tak tam máš to, ne? Máš tam Vastíka, nebo už on jde pryč? Aha. Jak chceš, Grizzly? Se mi si vypni. Čau. Au. Čau. Co pak už Vastík přestal streamovat? Pero Martínek. Můžeš, no. Pojďte. Já se stíhám, jak ještě sbírám ty zákeřný kytky, tak já se si nestíhám. I když mám prostě level 55, tak mě furt taháte uši, to se mi moc nelíbí. Jsem se chtěl pozdravit už po 150. Jarvise. To je lootu, jeds! To je peněz! To je donatů. Ej vole. Co pak Vastík už nemá stream? Grizzly? Aha, dobrý. Dobře. Celou dobu jsem zamutovaný. A celou dobu si říkám, proč se mnou nemluvíš? Já si ti to zrovna psal, ale... Později, Grizzly! Později! Můžeš mít trstný body, Grizzly! Později, Grizzly! Ty, když to napíšeš, tak už budu malej. Teda starý. Možná... Jste na 3 dní? A možná v oboji. No, ale počkej chvilku, už... Už doděláváme mapu. Neser, Grizzly, vole. Já neseru. Je dráždí, já dám bosou nohou. Vůbec se ti to nemusí jako, jo, hojit. No. Dominíku na maso. Neseru. To si říkaj mafiánovi. Mafiána? On to je mafián? Není, ne? Není. Není. On zase není ženský mafián. Spíš transký. Co jsem tu řekl, že převlečený ženy za SC ženy. Ježíš Kriste, doufám, že mu to nikdo nepošle. On zase řekl, kaj jste pána. Ježíši. Ježíši, chudák kluk. Zvou spamy v chatu. Texíku, ahoj. Ježíš Kriste, jsem zase plácnul za hovadinu. Ach jo. Víme, že na holky. Ježíši, to jste... No Grizzly, to si o něm myslíš, ty se furt jenom směješ. O něm myslíš. No ty?
Já to musí mít na koho svíst. Okay. Přijde Grizzly a už myslím na blbosti. No. Na ty plaviny. Co já vůbec? Já? Ne. Hlavně, že to budeš jako svádět. Pane bože, teď jsem myslím, že mi už posílá Pemko mafián, ty vole. Co jsem to slyšel? Nic? Já jsem ještě nic neposílal. Tak on ještě ani nehrál od víkendu. Ano. A včera jsem ho tu viděl. Tak si to není hovadila, to je pravda, se podívej. Vyhoň mi spodničku! Ty vole, bych nechtěl docela jako... Ty vole, klobasa. Je to... Je to plase po hlavě. Se probudíš za rok, vole. Ježíši Kriste. Hardcore. To nebyl dobrý nápad, no. Zase měl dát stream 18, nebo spíš 50 plus na pozdní hodinu. Ježíši. Já? Na co myslím mafián? Já vůbec. Pane bože, to píše Salazar, už si myslím, že opravdu vůbec píše mafián. Ale Sali. Ježiš. Až se ve mě dítě hnulo a porodilo. Kriste pána. To neříkej dvakrát. To už by jako, už bych ho mohl porodit, už mi ten pivní pupek stačí jako. Bych ho jako mohl schodit. Já jsem plnej itemů. Jo? Jsem začal povídat krásné věci a půlka lidí šla pryč. Já jsem musím vyprázdnit u kováře. Prodat věci. Co pak Vastík už nemá stream? Už skončil, on říká, že to bude krátký. Tak to, já jsem dneska koukal, že měl dva streamy. Jo, měl dva, jo, měl dva. Jak to, že jsi hrál ráno? Pane bože, nemlač mě! Já jsem se zbudil a... Že vlastně, ty Grizzly tady! A tady, co kvěcám? Grizzly tady není, tak jsem si řekl, bude stream. Ne, tak jsem si řekl, tak jsem stál brzo, tak jsem říkal, tak tam dám nějaký streamek, tam prcnu. Totiž jsem je už... Já jsem nebyl doma. V pohodě? Doma. Však to bylo brzo ráno, já ani jako nepočítám s tím, že by přišlo hodně lidí. Nesem chtěl právě dojít, no ale... V pohodě. No ano, chtěl, neznamená, že jsi došel. Aha, aha, papírová Praha, teď mluv. Mhm. Aha. Naštěstí, že není ten Pražák. To ano. Jste nějak snad, kdybys jel do Brna, tak jsi Pražák. Já jsem Ostravák. Dobře, tak bys byl z Moravy. Pražák. Víš, koko, co to měl, že já jsem z Ostravy. Bo to je Pražák. Teď je takový Pražák, až nevím co. Došla slova. Zpátky. Jo. Prodáme rychle věci, jo, to už jsem viděl, to je na prd. Co jsi řekl na ninja? Už. Máme nějaký runy znalostí, to je dobrý. Se vždycky hodí. Tak co je ventík, už máš Grizzly hotovej? No, nestíhám. To asi nikdo. A ještě máš 3 dny. Já mám tolik věcí na plánu, že já tak. Už s čím začít jako první. Vlastíku, ahoj, co pak floute, povídej. Vlastík je tady, všichni ho povinně pozdravte. Ahoj Vlastíku. Čest. Tepero, sombrero. Těpero, ježiš, no, ročina. Těpero, bílé hubo.
Tě pedofila, jsi blbej. Už já užu. Friťa vás potahá, to znělo divně. Mhm, právě. Trahá můžeš maximálně mafiána. Ale vězím je v ústavě jménem škola. Ty jsi ve škole, dítě je půl devátý, co tam děláš, spíš? Kamo, ty máš tu školu nějak rád? Kdo? Taxík. Aha. Taxík. Náš keksík, taxík. A má velký preclík. Jo? Tak to nevím. Taky ne. Pověz nám o tom víc. To je divo. Radši ne. No, tak už ten, ne. už ten preclík na kous, víš? Tak to dokousí. Ahoj, Darku. Já to nemůžu. Ano, Ježíšek, ne? Jsi, pane bože. Jsi šulda, ty vole. Pane bože, pane bože. A zalátí vedle. Římaní, pitomí, tuhle, nudle. Tady mám trošku lagy, nevadí. A kdo vás zachránil, Friťa. No, no, Friťa jede, vole. Tu. Zpívá se stíhá, no, ale v pohodě, ještě jdu nahoru. Pavlínka, ty vole. Víš mi říct, jak se na ten jméno přišel? Byl jediný volný. Ne, to ne? Byl pobývalé. A je. Máš teda pěknou vzpomínku. Mhm. To se musíš vždy těšit na ten Drakencang. Ne, já si to chci přejmenovat. Co to přejmenovat? Aha. To je otázka 5 minut a asi 150 korun, nebo kolik to stojí? Přejmenování postavy? Je 83 korun. 80, jo? Já myslím, že to je kolem něco, no. Tak 80. To si možná pletu s Vovkem, tam to stojí možná víc. Mm-hmm. A je muťáku, zdravím tě, ahoj. Teď jsem měl co dobu úplně random, ty vole. Teď pro hráč. Pro skill, hele, to jsem ještě neotevřel. Je prd, můžeme jít na druhou mapu. Pokud se ještě nedají lajčí, tak dejte lajčí, budu za to strašně moc rád. Je to pro mě neskutečně velká podpora. Vypadni! A hlavně parádní zpětná vazba a uvidím, že vás pořád a stále baví. Dáš homo humor. Mazej! Jak mě vyhání. To víš, no, reflex. Ty příživníku! Ti dám reflex, jo. Dík, tu pusu si mohl nechat. Tak. Střílej, víš, blbe. Já jsem kytku na sebe střílet. Amatére. Se budeš sebrat tohleto, ty rudu. Šuldo. Papa. Stárnej, pomalej seš, zrychli. Ty jsi čel, že dělej ty bílá hubo. Čup, jdeme na to. Já se nebudu zbírat ty itemy, ale tak jo, sosáček. Sos. Losos. Losos. Jdeme v krála, tyhle. Karbanát, ne, já jsem životě neměl. Já nejím ryby. Jak tam? A nevím. Vy se neptej. Ne, nemusím ryby. To sami třeba i houby nemám rád. Taky ne, houby nemusím. Mhm. Koukám, že si Jarvis a Martin jedou svůj stream. Jo. Já už tam jedu. Tak já to ještě sbírám, nevím, no, jestli to je tak jako na prd, že to chlapi nesbírají, nebo je to pro ně úplně na prd, nevím. Nevím. Co koukám, že jako dost lidí nesbírá bedny nic, jako. Já si myslím, že je to škoda. Zas na jednu stranu. Z toho padají ty paklíče, kameny duší,
samý užitečné věci pro mě. Aha. Co pak? Nic. Floaty jak chceš, jako donate je čistě dobrovolná věc. To si musí říct ty, zda mi chceš až takhle, takhle... Prosím? Utrácet. Podržet nebo co? Ne, utrácet. Utrácet, no. To je čistě jako na tobě. Můžeš dát like a sdílet a to je pro mě až dost velká zpětná vazba a dobrá zpětná vazba. Říkám, donate je čistě dobrovolná věc. Půl mega. Jsi si posral, ty. Jdeme na to. Fríťa jede! Tutut! Je duríska kladivo. Páže kladivo. Kladívko. Trízej, dobrý. Pak jdem fatal. Jako smrtící, jo? Yep. Tak to počkej, tak tam musím teda v tom případě znova. Ne, potom, další kolo. Já už jsem na smrtící. Jseš pomalej. Ty říkáš další kolo. Pohodě, tak mě to nestojí porty. Já si můžu jít na trýzeň, to je v pohodě. Pohodě, já jsem tak ne, i tak vás nebudu stíhat. Já jsem blbec a jsem z toho berana zesednul. Vy si píšete tady, do skupiny, tak to... Tak to pak jo, to pak jo. To jsem nechtěl. Ne! Tak já si vás chci otevřít na mobilu a ten blbej mobil prostě nereaguje. Ježiši, to je tak úžasné. To je tak čarovné. Ach jo. Pane bože, já nebudu přijímat někoho do skupiny Koneznam. Jen já sedí, paráda, prosím. Čemu se směješ? Jak jsem začal zase řvat. Jo. Potřebuji se už ostříhat, sakra. Mám dlouhý jak do hola. Jeruzalém. Do hola? Já půjdu do hola, no. Já si jinak stříhat neumím. Nebo podle hrnce. Ne, já jdu do hola vždycky. Pane bože. Easy, dva cheesy. Já se nebudu zbírat kitky, protože já se stíhám, hoši. Ne, že bych nebyl nerad, že s vámi můžu hrát, ale nestíhám vás. Total. A to nevím prostě, proč to nestíhám. Já vím proč, protože jsem lempl. Tak. Další runa, super. Nevím, jestli jsou nápisy v kartu donaty. A mně o to tak nejde. Ne, mě jsem zvyklý, že mi jen tak prostě někdo dá peníze, takže nevím. Jako PSF karta jde taky. Leda, že byste mi psali do PMK, já vás bych potom psal pod stream. Jedině. Takhle, jinak nevím, jak by PSF karta šla jako donate, nevím. Říkám, já se v tom nevyznám, nějak jsem to ani jakoby neto. Nějak jsem to neskoušel, nehledal, že nevím, jak to funguje. Nevím.
bohužel se s tím nemám ani jakoby s kým poradit, no, že jako, že asi tak. Pane bože, já se nestíhám uši. Myslím fatal už. No to je pěkný, ale já půjdu asi sám, protože vás fakt nestíhám. Chápu, že mi chcete pomoct tahat, ale takhle jenom za váma chodím jak petík. To může jít plně jako i pekel no milion, mě to nějak ne to. Netahá. Ach, jich houvej. Že já mám tam velitele a to choďte sami. Ty máš velitele. Já potřebuji zbírat ještě u toho ty jiný věci. Tak v pohodě tady choď. My počkáme. V pohodě. Už neberu nic. Jsme ty fragmenty se seberu. Já taky nestíhám. Pohodě. Takže tak si to choďte sami speedrunovi, já fakt to potřebuji sbírat. Asi to je na hovnu, ale nevím. Tak. Darku, pak si napiš hráči pavlinka.cz 66, asi má ještě budou mít dvě místa. Určitě. Vyklidně můžeš s nima chodit. Dobrý, mají teda místo. Tak. Milu Logre. Fuj. Pa. Dobré. Tak. Jseš hodná, že mě veme starý, já to potřebuji hned na jáž za rok. Opravdu už to mám hodně dlouhý ty vlasy. Fuj, konečně se aspoň vystřelím. A kolik už máš materi našetřené? Jako, jaký svedáků? Fragmentu materi. 3000, už jsem to říkal. Málo. Ano. Já nechodím kvečka, nestíhám prostě. A už tak to hraju non-stop. Nestíhám, no. Tak. Co si to pozbíráme? Vedle, jak to jedle!
Tak. No, nějak jde i ta trýznivá, dobře, zajímavý. A jak to jde vám? Jo, pojde. Jo. Dobře, dobře, dobře. Já si to asi vemu sám s trojkem. Umírá, umřel jsem. Ty vole, OK. Beru zpátky, je to těžký. Ty běž bolest. Ale tak tam bylo na mě 50 pomalu. Ne, dobrý, noob a zase to nebudu stíhat. To známe, já vám dám nooba. Zatím vás nechci až takhle využívat, je to krásný, že můžu brát jenom loot, ale mě ta hra potom nebaví. Tak. A Lego nám padlo. Tak. Tady je Lego. Tady něco. Neznám strach, neznám bolest. Dobrý Krone, to se mi líbí. Tak pojď no. Ach jo, ale to je... Padlo ti... Prosím? Mně ti padlo Lego. Nebo se mi to zdálo. Asi už před... Asi před půl hodinu. Ty koukáš na stream. Jo, promiň. Padlo no, ale to je dvojkový, to je na prd. Je tam nějaký zlatý stav? Nem. Sorry, já na to koukám, až když jsem na zbroj na HPčka, ale je to málo. Je no, ale to zrovna ten to nepotřebuju. Ale je tam no, je tam, neříkám nic. Ha, trpaslík. Just in the pie that you Mě taky teďka padlo Lego. Jo, gratulace. To je pěkný. Aspoň je co. To je kam takový laser tady jak Star Wars. Mný. Dva zlaté staty. Jo, dobrý. Nahlednu do kritických zásahů. Prosím? Na kritické zásahy. No si potřebuješ. Tak budu to potřebovat, no. Jo. Na pong. Sferáčky. Hop. To jo, ty brsoni. Sorry. Na to. Jo, to je prdel další. Jo, super. Ale bez rychlého toho. Bez žádného zatěstatu. No, to zamrzí. Tak já říkám, lepší něco než nic. Já jsem ještě hrál kdysi, když padlo Lego, tak to byl drop dobrý, i když ten drop byl na hovno, ale aspoň ti padlo Lego. Protože ten drop byl tak nehorázně špatný, že...
I fialová byla docela jakože OP. Požehnání. Že já pořád, když mi ještě, když mi jako padne Lego, tak mám z toho radost, no. Dobrý. Čauko Elfi, ahoj, pardále. Tak. Hop. Ještě někdo byl. Je to tvrdý, co? Já vím, no. Ještě, že nemáme smrtící. Asi bychom zvládli jako smrtící, přece jenom jsme jakoby dva trpaclíci, asi by to mělo jít. Tak budeme se šetřit materi potom, teda, na kde 700. Kamu, já šetřím, ale já nestíhám prostě, nestíhám to chodit. Tak jo, nemyslím to, že to musíš mít hned, říkám, jenom šetřit. Já nic nekupuju. Mě to taky trvalo dlouho. Jo, to chápu. Tak to je nějakých 70 tisíc, co mi říká mafián? 72. No, dobře, tak 72 plus pásy, tohle. Já bych chtěl jako vykrást banku někdy. Když teda u draky. Hele, pásek jedině z kary. Ne, mě říkal pásek jako k tomu, by to chtělo, no tak já nevím. Rukavice z Q7 a zbraň. A opasek z kary, možná. Kdyby to, čete, kdyby Grizzly moc řval, tak mi dejte vědět. Tak, dobrý. Co vám padlo? Když tak tady máme další dvě volné místa. Zdravíčko, borci, někde nějaká farma? A je. Kriste pána, ty vole, můžu udělat takhle blbou hlu. Aha, 72 tisíc plus 40 tisíc Q700, je to možný, no? Nevím, já se ty čísla radši ani nepamatuju. Je to docela ranec. Přes 100 tisíc mám tady. No, přes 100 tisíc, 110 tisíc, dejme tomu. 115, 120. 120 dokonce, jo. 120, a jo, pardon. 72 a 40. No, 120, omlouvám se. Pohodě. 120. Chceš peklo 3? Proč mám mít... Kdybych chtěl peklo 3, tak mám holku. To je peklo. Samo o sobě. Jaj. To netrefil. A jo, mám to hned, ale pak zase bude full moon. Blackboard, potom ještě bude velikonoční event a bojím se, že se bude na další jakoby materii fragmenty. Teď je z toho strašně moc a mám malou materii fragmentů, až je to smutný. A to fakt hraju non-stop tu hru. Mám jich 11. To se zase bojím, že se tohle brzo přehraju. Čo máš 112? Já bych chtěl chodit po už, ale jsem teprve v tom, já nestíhám ani dělat úkoly obyčejný. Já už dělám jenom kvečka. Nebo klíče dropů. I tak to nestíhám. Aha, já jsem to tady netrefil. Kromě to poznáš, že budeš starší. Já to jako zle nemyslím, ale je to tak. Nic není. Masakrista, proč si myslím, že jsi víc OP? Než tvrdíš, ale že tady jenom hráš takového toho jakože loutku, ne loutku, jakože to nedáváš. Přiznej se. Tak skoro nevím, já chodím troly, jako ty. Taky rychlejší. Ta velká pouze taky rychlá, jako. Přičemu běhal. Jo.
A vás ještě nemůžu na poušť. Proč ne? Kreo, no, již pane bože, ty máš ty v poslední dnech ale náladu, Krone. Hop. Vyseknu. Aha. Já nejsem youtuber, děkuju pěkně, jsem asi ani slavnej. Nejsem slavnej. Se slavným youtuberem, to je masakristách, jo. Děláte ze mě něco, co nejsem, blázni. Jdeme sem zpátky. Jo. Jdem na to. Pejsek. Tady. Jo, tak pojď, jestli teda potřebuješ klíče, tak já ti to hodím. Já právě potřebuji strašně moc klíče, no. Takže klidně pojď, alfa. Hej, nezabij mě! Pejsek a fan. A fánek. Tam máš ale hafana. Vysalek, normálně. Sferáčky. Hop. Na to. Kdyby někdo chtěl, máme 3 volné místa. Už 3? To divný. Jo, Benny se odpojil. Tak kdo? Offline. Nevím. Neznám. Možná někdo ze streamu. A? Můžem, no. Kam ale vydrž chvilku. To aspoň dokončíme. Když se aspoň v tom peklu vystřelím. Ahoj, mafiáne a díku. Když se aspoň vystřelím, to bude dobrý. Čau ten Blarku. Tak. Myslím, že máme klid od mafiána, až bude balit ádíka. Je to v pohodě. Čau. Ahoj. Se říká ahoj, nebo jsem zase... Nebo jsem zase... Aha, promiň, já jsem se lehl, že jsem zase zamutovaný. Já mě odval už ten jo. Music World, co tohle slyšel padl. Jinak víte o tom, že nahoře je Vlastík? Víme, že tam je Vlastík. Já jsem tam byl s ním. Jo? Mhm. No, tam byl Grizzly. S ním. Nevím, já jsem tam nechtěl nějak chodit, nějak vás to. Ale vím, že tam je vlastní. Ne, já nechci zasahovat do toho, do streamu, když streamuje. Já nestreamuje už. Když měl stream. Jo, takhle. Tak mám ho sem kopnout, nebo ho tam necháme, nebo... Mafia, mi to je jedno. Mně to je jedno, no. Tam není sám, chudák. Já se jdu toho, jo, prdat a dostat věci. Ahoj, Vlastíku. Já takový zvůdický. Jo. Ahoj, Vlastíku. Jestli tu je.
Ne. Možná tam není. Není. Peklo aspoň jedna, teda chcete jít, jo? Hm. Dobře, jo. Bolí mě zadek. Přijel mafia, už mi bolí zadek, ty vole. To je v prdeli, ty vole. Mafia, jak to děláš, ty vole? Já nevím, ho. Silou vůle, silou vůle. Kámo, mi se líbilo to video, jak tvoje kámočka dávala na Facebook. Tam prostě zpívala nějakou písničku. A takový. Zpívala, že jo, ten text a pak na tebe. Přidej se! Mafián, já to neznám. já to znám, ale jako... Kámo, absolutně se ten tvůj hlas nepoznal. Ne. Ne, vůbec, kámo, vůbec. Říkám, co to je, tyvo. Chceš pak jít event? Fotpíše plus no, plus. Mám 43 cest ještě, no. Můžeme proběhat Ferno 4, jestli to bude. Smrtící nebo pekelná jedna? Co tady dáme? Pekelnou jedna nebo smrt? A komu mám napsat do skupiny? Nevím, teplým lidem. Ne, nevím. Můžeš nám, ale já chci vidět, jakou máme jít teda. Pekelnou jedna nebo smrtící? No tak, jestli půjdu s váma, tak aspoň jako event, nebo co? Ne, oni se chodí klíče se chodí. Jo, tak jestli klíče, tak to Inferno 3, když mě vezmete. No, až budeš hodný a nebudeš kousat. Nebudu. Nebudu. To si budu pamatovat. Počkej, já tě nemůžu pozvat do gildy tady. Floute, máš tam pozvánku? Psal jsem ti, máš tam pozvánku přímo z toho flouťáku? Ne, jo, šedivý čaroděj to pozval. Ale on nemůže zase pekelnou jedna, šedivák. No. Musíte hrát, hoši. To zase může mít taková smrtící, protože on nemůže zase pekelnou jedna. Asi. A jít smrtící mistr. No, tak tady z ní můžem mít. Tak peklo, ty vole, tak můžem klidně, ale peklo milion, jako. Jedno. A píšeš to PMkem. Tož mi neskočila skupina. Nevím, já jsem ti posílal skupinu. Asi málo platíš. Jak? Ale friťák grupu, já to najdu. Kdyby ti tam měla skočit pozvánka. Mě strašně štve, že ta skupina je tak malá. Nemůžeme tam mluvit jako event, když nás je tolik. A zase šedivák nemá 50 aspoň. To je masakr, když jste přišli, tak jo, ty vole, no, tak to je dobrý. Tak jdeme aspoň ještě jednou ty klíče a jdeme event. Já teda nemám moc cest, no, ale můžeme mít. Já jich mám 57. Mám taky už málo, jsem běhal normál. Já tu čuchám bán jako, hoši. Já nevím jak vy, já čuchám bán jako. Kde? Tady. Na Discordu. A do prdele. No jo. Já bych moc říká do prdele. No, tak to... Masakristo, já vím, že je apríl. Prosím tě, já vím, že je apríl. A tohle jste už zkoušeli u jednoho streamera, co dělá streamy z Verian. Mám totiž u něj follow. Že to vím. Pěkný apríl, no. Mně by se spíš líbilo, kdyby dali variabitu postav, jakože třeba mák by mohl být, nevím, vár a takhle. Víš, třeba něco jako má Vovko. Že třeba trpaslík by mohl mít sekeru a podobně. To bych chtěl. Jakože by mohl být vár a podobně. To se asi nestane, ale... To se nestane vůbec, jo. Šaška jsem neviděl, ale vím, že je apríl, takže tomu nevěřím.
Já jsem vás zahrnul, hoši! Já jsem chtěl říct, já se na něj vidím. Zachláne, já vím, že mi se ti to líbilo. Ale mě, víš co mě tvé, že se tam to video nedalo celý, to je taková škoda, já tě opakuju na Facebooku, je to celý. Jaký video? No, to jak jsem dával na My Day. Tak. Jakže, jaký, prosím tě, ještě jednou? To video, co jsem dneska dával na My Day, tak tam nebylo celý, tam neuploadlo celý. Aha. Tam asi jenom čtvrtka nebo toho. Nedělal, ale hrozný kokot. Aspoň jsem trošku pomohl, no, když už nic, snad. A jsem tam hodil tu da raketu teplem naváděnou. Nebezpečnou. Počkej, teplem naváděnou, ale za mnou nic nedolítlo. Ne? Ne. Tak už jsi teplý, ne? No, nejsem právě. Kapa. Kepoky. Slavný youtuber, tyhle. Aaaa, kapa bych chtěl autogram. Asi budu brečet. Čiže se mi někdo, tyhle, někdo zastaví na ulici, že vole, chce autogram, tak asi zavolá psychiatra, tyhle. Bude ani koukat tak jak pero z gauče. Nisek, tak teda jdeme event? Já tady si jenom doběhnu s tím. Jo, takže jdu zase do města a rozstavím. Ale kde, ale tak ty píšeš PMK, ty píšeš soukromně. Masakrista, prosím tě, píš do toho chatu, ať aspoň víme, nebo nějak. Na peklu 3 asi event myslí, nebo já nevím, co myslí. Peklo 3, event, peklo 4. Peklo 4, pojď. Pokud máš cesty. Já jsem malej, pomám mě, mám málo. Na výšku, bohužel. Počkej, co ten Adíček odepsal mi vůbec? Já nevím, já to nesleduju. S malej, no. Malej s růstem. Říkám, mě jako všichni poznají hned všude, když někam přijdu. Nemáš s tím problém. Tak podívám se, kolik kouká lidí. 18 lidí? What the fuck? 18 lidí jsem už neměl dlouho, tak všichni povinně lajčík, pokud se vám streamec líbí. Doufám, že ano, takže můžeme jít to, jo? Event, peklnou 4. Teda. Dobře. Aký event idem? Já čekám na peklu 3. A tam nemůžu. Karma. Ne, samozřejmě, že ne. Tak teda pekl, tak já nevím, tak počkej, tak já uvolním místo. Máte místo? Je loutky poskládaný. Okay. Počkej, co zase děláte? Nemusíš. Takže, kdo čeká na eventu peklo 3? Takhle, musíte to psát trošku srozumitelně, nebo se v tom všichni, pokud se uvolní místo, tak ve skupě, taky by... Salazar píše, Salazar, můžeš? Volno je, Pavlínka. Pane bože, ty vole, to smí přijde nějaká ženská. To nesmíš, ty. Musíš psát postejů, mě zabila mladá, ty vole. Salazare, nedělej, že jsi žena, jo, opravdu. Teda Salazare, ty vole, grizzly! Kriste, to za ty člověk, ty Salazare, do držky. Ty vole. Šediváku, počkáš pak? Potřebujeme místo ještě pro jednoho. Já pak se vás aspoň půjdu bolestivou nebo trýzeň. Nebo smrtící event. Jo? Máme teda ještě jedno místo pro Salazara. Tak rád vyhazuju lidi. Aha, on je offline, tak nic. Kdo tady ještě? Pavlínka, ne? Máme tu Salazara, dobře. Pavlínka. Tak počkejte, tak kdo je teda na peklu? Já jsem na kolik? 4? Jo. Tak na peklo 4, no. Ale tak to musíme ale říct všichni, abychom tam šli. Blbý, že pak jedne peklo 1, 2 miliony, 2, 3, 5.
8.15, ty vole. Ještě se vidět. Čo? Čo? Homokládu? Mně nehoří zbraň. Jak to, že jsem ne? Úplný žebr. Jsem úplný žebrák. Ne, nemám novou, prostě jenom z toho zbrotu. Pane Salazare, ono, slyší tvoje žena mě na streamu, jo? Chudák. Proč jste mě vyhodili? Lebo jsem ti písal. Tak to pouštějte někdo, no. Počkej, já ještě píšu, sorry. Sorry, ještě diváků. Se mi líbí ta růžová. Chceš teplej? Jo. Yeah. To je vidět. Tady, že mi ho říkat. A všichni pak tvrdí, že ti křivdím. No. Zapínám. Já to stíhám. Je, Pavouček. Ne, smějme být teplý. Víš, jak to pak dopadá. Yeah. No, však právě. Pak... Kde to však právě? Jak umřel ten strmovous. Chudák. Rozstřím ti zadní část motoru. Ha! Gej! Tak Mafián je tím už obecně známe, že je gej. V pohodě. To není ne. Už nic tajnýho jako. Ne, říká ne a myslí ano, že jo, to je jasný. Aaaa, padá strup! Něco si přej! Dobrý. Sakra, bacha, strop padá! To je, jaký to dělá zedník, tyjo, jaký amatér. Pojď. Fu. On to stihnu! Pomoc! Salazare, pozor! Dávaj tam, je tam! Bum! A král! Drabu se foku, nestíhal! A Eli, díká, saláte. Jak jsi byl nulovej. Takovýho lootu, já mám žině. Já to mám Vánoce. Jdeme. Pacha, prdne si! Vaši pak ale chvilku musíte počkat, furt ten strop padá. Úplně potom zbytečně umíráme všichni. Jo, všichni vy. Tohle jste chtěla říct. Faro není zedník. Faro je truhlář. Faro není zedník. Šít vedle. To jsou zvuky. Sakra. Pozor! Pičo. Kaťo přímo před něm. Mě to smetlo, ty vole. Jak lavina. Lol, a to se bylo to daleko. Ty kokot, taky věci, ty kokot. Vole, taky věci fialové. Vymám ty pokot, ty kokot. Taky věci, ty vole, taky věci. Jsem milionář. Skopím všetky. Tak co máme? Máme vlastně tohle dole. Nějakého labužníka. Už to je věcí, Vánoce uní. Vánoce. Co máme? Heir Hjargrim. Hjargrim. Krone, nemám, jsem malej. Ty, kdy jsme, kamarád?
pak to asi floutne, ten šedivý čaroděj, já už se v tom nějak v těch jménech ztrácím zase. Tohle mě ponesnáším, hlavně Sigiho. Je to jedno, strach umřu. Že vyhází cítě a všechno. Jo, co bys si chtěl jíst? Jestli klíče, event, pomoc. Protože nemůžeš žil pekelnu nebo mafia nezešla, má ty vole, furt musíme tahat. Ty vole, tam vybouchne prostě koule, nikde nic a najednou. No, reflex. Ah, kurva! Easy. Pane bože, Pavlínko, uteč! Já si musím rád s nějakýma ženskýma. Jaký problém? Ty jsi blond, nebo co? Ne. Buď rád? Ne. Salazare, no tak, zvej se. Furt jenom unavenej. Ty ho! Chci se tě zvednout? Ne. Ne? Hajzlíku. Já jsem viděl, že jsem tě Já to jsem nechci. Kurci, když umřete, tak zůstaňte ležet. Děkuji, teď ti nemůžu ukázat staty, jako, promiň. Jako, umírám, já prostě najednou padnu za mě, jako... No mafiáne, stárneš, vole. Pane bože! Já neobějí furt, ty vole, emo. Jau. Ují. Kdo už mi chtěl ležet? A hned začala žárlit, ale Pavlínka i Grizzly. Jako Grizzly, já vím, že mi máš rád, jo, ale nemusíš to dát tak najevo. Já si to nemůžu. No. Tak už lež. Ty jo, leží jo. Já vím, ty furt ležíš, jí si uvědíváš. Kurva, znásilníme ho. Hele, jak nic, hoši, jak nic. Normálně by mohl být easy, ty jo, normálně byl teda mohl být, to by byl easy, takže počkej, co to plácám, byl easy, jak nic, s prstem na spoušti. Tak nic. Na nevěděl. Protože jsem dvakrát umřel, ale jo, do doby to je. Ten nevěděl, která bije, ty vole, tak mafián furt umírá. Kámo, ten nevěděl, která bije, opravdu. Pim pam. Mafián skapé, nikdo ho nezvedá. Zůstaňte už ležet. Jo, no. Mafián musím zvednout, to je náš... Tak jo, ahoj! Pavlínko! No, to bičí jazdo! Pomoc! Jsem utlačovaný! Jste to rozeběhli, jako to nespíte. Ne, to nemůžu! Já taky ne! Ty jsi tam šel! Já? Ne, to jsi tam byl, ty jsi tam šel! Dobře, tak jdeme pryč. Hodně štěstí, já jsem tady se Salazarem sám. Salazare. A tam nejdu, já to nedám. Ne, to je jenom my dva. Ani já ne. Jež pane bože, ti ukážu staty, ty vole, Ježíš Kriste. Já nevím, co s tím furt máš, ty vole. Dobře, koukni. Ježíši, to je open trpaslík, ty vole, koumíl já to. Jsi mě zase koupat na uši, jo. Open jak mi, a mě taky. Open jak mi trenky, ty vole. Pane bože, hrajeme imaginární hru? Ty mě dochází opakelný cesty. No je taky, co si se děle? Oh, to byl více. Ty, se zdržovat slování. No jako musím říct, že už mi nějaký dochází. 60 tisíc, mám se nějakých 17. Já mám jenom 300, jako. 60 tisíc mám 17. To je debil.
Co já nehraju na nějaký staty, pardon. Možná jsem to přednal, nehraju na staty. To možná koukej se na někoho jinačího. Kdo Mafiana. To tryhardí. No na Mafiana. Já jsem řekl, že odmítám říkat Demi. Kvůli tomu vznikly hádky. Budu hádat kolem 40. Nebo už přes 40. Já málo. No, tak OK. No, a jako, co mám s tím dělat? Vaši trošku úrovně v tom chatu se tady nemám bavit o pérách, Ježíši Kriste. Ježíši Kriste, kdo to zase začal? To už jsem rovnou vyhrál jako šedivý čarodí s tím začal. Můžeme teda ještě jít na peklo 4, jo? Já už tam jsem. Dobrý. Jo, tak musíte počkat. Tak počkám, tak my čekáme. Pohodě. Saladí. Snaž tohle boss. Pane bože, no, nezapínej to, ty vole. Ne, jsem se doufal, kde tam byl, ten krvavý má. Tam asi pořád, si myslím. Hmm. Ještě mám pak na jednu cestu, no. Jak týden na volu, výborce, nebo teď pátek. Já to chci koupit do pasek. Jenom, fakt, potřebuješ koupit do pasek, tak jsou dobře. Já mám nějakých 3,5 tisíce žaludů. Oh. Drakenu. To je pěkný. Já měl nějaký 9 tisíc a já jsem to všechno dal za Jack Amphoram. A potřebuji ještě 10 tisíc materi. Na? Breň? Na torzo. Na torzo? Skvělé osmičky. Můžeš kupovat skvělé osmičku? Hmm. Ale já mám Dragana, šetřím na něj, na cesty na něj, ještě dost času, že jsou tři dny, budeme i Dragana chodit, protože nemůžeme chodit pět věcí naraz, to nedělá nikdo. Aha. To se nejde chodit pět věcí naraz. Všechno bude, si musíte počkat. Tak já budu vlastně brát jenom asi helmu z Dragana. Asi, uvidím. Já mám helmu jenom, no. Na bolest 1, protože ten... Jo, Mafia neměl zpravdu, fakt to padá nejvíc na malý. Na malý ty. Hm. Jakože bolest lizin a takhle. Ale tak ono je to schválně takhle udělaný, si myslím. No, bych radši na něho myslet, já vím. Jinak já už mám až 344, takže jako počítám, že kapa tak do dvou měsíců budu mít. Což ještě jednou? Že přemýšlím, že tak do pár měsíců bych toho kapa mohl mít. Pěkný. Viď? Hmm. 34 lidku vyhozený jenom za mnou. Jsi blázen. Co to chceš říct? Stejně jsou tady prostě, někde tady je určitě místo, kde tady padají goblinové, protože jsou tři týpky, co toho univerzálního kapa máš za to, když máš těch šest dalších, staneš univerzální. Kone, to se ještě dropne, ty cesty, na event, na Dargana na hard, na peknou cestu, to se ještě dropne, neboj se, třeba na smrtící nebo to se dropne. Končí žebříčky, uděláme nějaký žebříčky. Já bych potřeboval Q1, Q2. Ale na to máme ještě čas měsíc. Q3, Q4, Q5 mám gold. Mně chybí gold v Q1, Q8 a Q9. Chybí málo. Mně chybí všechno, teď mluv. Pojď, Mafiane, čekáme tě. Jo, já půjdu ještě. Těva, já ty zbraně vzdávám. Fakt už na to.
A je tam nějaká ta rychlost, no. Zapínaj, pionier. Dobrou. Dobrou noc. Dobrý, je tam, jde tam Pavlínka. Kolik je? Po desátý. Já mám furt za to, že tak 7. Pojď. Trigger. Halo, stop. Co je? A nic. Kam, aby umřela. To už jsem čekal dřív teda, že se bude točit. Sakra, se hnul! Dobrý. No se správným směrem. Tak pojď. Pojď ty cípe. A se to udělal moc brzo, teda moc pozdě, pozdě. Celazar zachránil před včelami, ne? Jo. Jo. No tak, umři! Kukl to tak má HPčka, panem bože. Meduza. Několik set milionů. Jo? Několik set milionů krát 5. Ty vole. To chceš, no? Pojď. Teda takhle krát 4. No ty už tam. No je to masakr, no. No 100% je ten masakr. Aho, tu 5 lidí ve skupině, to je šťastný, pořádně nemám. Jakože je moc lidí na to? No, je to v pohodě, jako dá se to v pohodě, ale... To na díl. Jo, že máš lagy. Kdo má lagy? Tak ne, ne, o čem teda v tom případě povídáš. No, ne, jakože... Takhle, pro mě je těžký tahat 5 lidí, že jo? Aha, no. Dá se to, ale je to hard. Tak to asi nemají tak malý damage ty lidi, ne? Nebo si myslíš, že jo? Ne, ale... Ještějí. Tak tam můžu dát třeba jako pekel, mě to problém nedělá? Ne, ježiši, to je v pohodě. Jaká tam, ježiš, zase ten debil. Člověk, čekejte na celou partu. Tam se všichni zbytečně neumřem. Asi pak bude mrtvý, jako když už jako nás to picne, tak na straně mafia furt nemusí zvedat. Tam měl být, už jsem měl zabít. Jdeme na to. Cože, že už to měl být zaplý? Ne, že už to měl zaplý, no. Už tady měl být připravený na to. No tak jsem... ale musíš ale říkat jako. Ono je něco jiného mluvit, ale něco jiného držet hubu, že jo? Musíš prostě povídat, o to ten Discord je. Má říká hoši, tak už to můžeš zapínat. Tak tohle bylo off-house. Pičo! Ty vole. Oh my, já už budu ležet, dobrý. Koule mi prostě trefí, vole, když je kilometr ode mě. Já se asi mě zkoušel i zvedat, no. Dobře, tak já tě zvednu, pojď. Ale finále zvedneme.
nevím, vole, ty hitboxy těch koulí jsou tím dál, vole. Dobrý, no, dobrý, už vůle, že dobrý. Kareone, on ti damage neřekne, jaký má. Pak se akorát zbytečně okolo toho hádky, ale úplně zbytečně. Mafia má pravdu v tomhle tom. Nějaký damage má. Se brd, takže má nějaký damage a tím bych to asi nechal. Akorát, já nechtěl jen mrtvý, já jsem nějak zbytečně plácat kameny. No až tak loky damage, jako třeba Mafia nebo to. Že pak jsou krony akorát hádky, já nevím, co na tom nechápeš. Akorát se pak v chatu hádáte, kdo má větší damage. Ale úplně zbytečně, úplně. Jestli nějaký damage má, tak to ber a je to. Damage už jednou říkal, nemá, myslím si, že nemá nový look nebo to, že damage má furt stejný. Ne, Mafiáne? No, tak jako mám ho trošku větší, ale to už jsou takový ty změny, jako který ani nejsou. Což je to sám, ale jestli můžeš, tak seš prdeli. Dobře. Nebo já se zvednu, že mám strach. Co? Aha, jsem šel dopředu. Aha. Je tam. Jsem málo, se na to nesoustředím. Pohodě. Ještě je mám dost kamenů, když tak přikoupím. Musí tak, no. Dobrý. Asi ještě nemám co, nemám ještě klíče, no. Krone, ale... Sakra, jak to mám někomu říct, jsi jeden jediný člověk, který to nebude řešit. Ale pak přijde sto i jiných lidí, kteří to bude řešit. A fakt jsou opravdu úplně zbytečný hádky. Prostě jdeme tomu, že má třeba damage 80 tisíc. Toť vše. Prostě nějaký damage má a tím to zvadlo. Tím to hasne. No. Já nechci být hnusný, ale pak... Co jaká, fakt jsou jenom hádky okolo toho. Okolo toho. Zbytečně. Čekáme teda, ještě čekáme na Elfio a Salazara. Já jsem v chillu, ale říkat to po osmí mě nebaví. Aha, jdeme, pojďte. Nemá stup, jdeme, pojďte. No dobře, Sali, pak se teda kup. Vidíš to, album se taky pak. Až nějaký má. A navíc, teď jsem dostal za to. Za event ještě, vstupy. Že jo, jo, dobrý. Kodonu na hápka nezlobil. Ty to padá jak švestky. Tak aspoň tak, víš, už to padá, to padá. Dobrý. Ten Média, ty vole, Média, ten malinkatý petík. To je dost milý, ten malý berark. To jsem chtěl, no, pardon, ten mi dal dobrou jebu. Dobře prejebal.
She says that she loves me, she just wants to fuck me. Got me feeling something, got me feeling nothing. Takový stuny tam dostali. Takový stuny tam dostali. Za mě teda kolik ten malej trhač. Opět na kritiky. Ten malej trhač základu dává CBR. Jo, v pohodě. Čaroděj. Já jenom říkám, že pak jsou úplně zbyteční hádky. Já ten mám rád. Pokud vás zajímá jeho damage, tak ať mu třeba, tak mu napište PM-ko, ale je to úplně zbytečnost, si myslím. Tak se to může měnit. Může mít třeba pak zbraň lepší nebo horší. Myslím, že se to taky furt mění. Ale jo, lepší zbraň mít. Jako třeba chápu třeba, kdybychom hráli vodku nebo cokoliv jinýho, jako tam ukazovat nějaký tanky nebo to, a tady nevím, no. Pohodě ši diváku. Nevím. Jo. Jako mě to prostě přijde zbytečný, já si nemůžu pomoct. Tak to je jenom můj názor, no. Kdo vám ukázal maximálně tak peníze. Kdo je mrtvej? Já zílu, ale to je málo. To jsem těžně zvednu, počkej. Málo, já se padám potík, ať něco vydržím. Ale můžu se taky budávat IKáčka. Když mám potík. Já už. Mám poták ještě. Já mám asi ještě 8 nebo 6. Ty drahý. Málo trpaslíku, no, aby vás pomohli dva healovat. A nebo tanka. No, škoda, že nehraje Faro. Co tanka, já jsem. Faro neustojí Inferno 4. Nedá, ale byl by tank, viď, aspoň. No, jako mobky ustojí, ale ty bossy by nemusel ani já. Tak to by se asi neustojí jen tak někdo, že jo? To je těžký na mě. Tak na mě, tak na nějakého tanka. Byl ten to boss? Ještě nám chybí boss, ne, zabít. Pojďte tady doprava. A jo. Pojďte doprava, však chybí boss. Že jsme ještě nebyli bossy. To vlastně taky minulé jsem zapomněl. Já právě koukám, kde jsi byl už boss a boss nebyl. Aspoň něco dělal pořádně, když už nic. Pojďte. Jep. Já s jílou seč můžu, no, snad to aspoň trošku pomáhá. Máš jakoby omezený cooldown, no. Jo, teď jsem tam hodil heal, dobrý. To možná někdo umře. Pojď. Já si to nevšim, pardon. To jsem si nevšim, já jsem debil. Díky. Ale unik. Svářečovi sedmý mílovky. To je ta, ne? To je Matilda. Jo. Boty, no. Sedmý mílovky. Asi možná lepší, čověče. Body života do účinnost, možná lepší. Už nám to padá krásně. Tak jak má. Co to bose chtěl jít ještě jednou? To se schová, možná jsou lepší. A nebo moc. A zase nechám ty legendární.
till it's over. Older, but I'm bolder. Moving forward, motor, never slower. Good to know ya. Don't go make me drop my shoulder. You need to believe you can achieve. Dark. Everything that you need is in the air that you breathe. It's in the mind that you feed. It's in the time that you bleed. Every second of life is another blessing to me. A pozor, už můžu kostýmek si koupit. Jej. Mám radost, díky mafiáne. Tak to dík. Jo. Protože už mám, 325 si koupit kostýmek. Jej. 350 to je. Stojí? No, 350. Nebo to prdele, tak nic. 25 potřebuješ. To je prdeli, ty už můžeš tak drahý všechno. A já si ti jdu podívat, ale... Hmm. Já si to pletu, dřív stále 300, to je moje chyba. Já si to pletu. Stále pat. 350. Hmm, tak nic, tak ještě chvilku. To padne. Může chci černo být. Nevím jaký, nevím, já vůbec, já bych chtěl všechny, nevím jako první jaký kostýmek by si koupil. Černobílý, ať spolu ladí. Ne, jsem teplej. Mohl bych nějak, no třeba jo, uvidíme jaký se mi bude, nevím, můžu pak třeba dát hlasovat na IGčku, nevím. To je jedno z ten akcí všechny. Jenom otázka času. Růžovej. Prosím? Jsi růžovej. Růžovej? Mohl bych, víc? No jo. Žižovej. Ten žižová to může být. Jo. Jo. Tak se mnou, tak já hraju hodně. Však jsem říkal, že hraju Draken teď hodně. Hodně moc, bojím si, že se to zase přehraju. Hodně hraju Draken, no. Tak. A nějaký už mají hotový v ten den, co vyšel. Že to je spíš... Takže to je jako mafián, takže to je jakoby spíš nic jako. Ještě můžu peknout 4. Už jsem tam, už jsem se tam i přehodil, pardon. Asi jsem moc rychle zase. Já jsem tady byl jako první. Reflex. Heredur bude. Jo? Jako první. Pojď, Brennan vypl. Taky nemám Salazary. A dobrý, můžem, jsme tady všichni. Ne, ne. Pojď, já by tě přinočně zvednu. Jsme to všichni. Salazar tu není, to je. Sorry, je tu, já to hlídám, neboj. No ještě si chytne Morte nebo Grimaldi, to bude... To bude. To budu plakat. Kalis jde. Ne, Kalis vůbec na Inferno 40. Bullshit. Tak můžeme mít peklo 3 jako, nemusíme peklo 4. To bude to samý, to je prostě nejhard. Tak já nevím jak někomu víc vtříc. Já, ty, tak stejně budu muset školu Inferno. A tak já už tak poslední, no. Říkám, hraju dlouho, já fakt dlouho, ale nepadá to. Tak můžu... Pěkně dopadu s tou arénou. Můžu tak maximálně peklo 3. Všechno. Co, tělo se mi to, co? Přijď, jak je to s tou arénou a Minecraftu? Stavím, nestíhám. Aha. Už jsem se trošku posunul. Tak den, dva, tři a možná už
asi jo, o víkendu už bude fungovat. Proč? Tam... Tak, tak, tak. Viděl jsem na Instagramu, víš, tak se ptám. Jo, já tam nebudu dát fotku. Fotky. Až dodělám stream. Jde to pomalu většinou. Když něco postavím, tak to ještě tak stokrát předělávám. A abych byl fakt jako s tím spokojený. Což není jen tak u mě. Ecuko, ahoj! A zdar pardále. Stačí potom Pekel na 3 na do končení eventu? No, na poslední lištu musím na Inferno lištu, ale... Tak to jsem spíš měl i Pekel v tom případě. Tam měl Kron pravdu. Fragmenty pekelnice našli. Co, bez problém. Z čeho to padá? V podstatě ze všech bossů, takže když budeš Circus Inferno 3, tak budeš mít na pár cirku Inferno 4. Tak jo, děkuju. Ty potřebuješ na dokončení eventu. Ještě lidi. Potřebuješ v podstatě... Potřebuješ 840 těch... Cez pekelných, jo? Ano. Okay. Aby si dodělal... Si dodělal... Pojď. Aby si dodělal event na... Hmm. Zase už mám všechno. Jako, je v tom započítaný i doupě, no. To je co, kuranec ještě furt. Tak, doupě, teda doupě, boss, lopos. A to stáh z tu peklenou 3 musím jít s někým, protože to se sám nedám, jako. Peklenou 3. To je silný jak blázen. Jdete s Heroldem. Co je mohl být? Takže jsme to nestihli. Hm. Shit. Ah. Aha. Hmm. Zvedejte. Pozdě. Jdi od něj dál. Shit. Ty vole. A mám ještě nějaký ty strážce, jsem se zvedl. Tak. Prosím? Proč to děláš? Kde bylo kdo mě zvednout? Měl říct, co bych zvedl. V hodě. Třeba příště. Fuh, máme už to? Máme už klíče, ještě nemáme klíče. Tak, i tak se to odemknu. Aspoň za dva. Drakeny. Doupě jdeme. Jo, už jdu. Para pa pa. Strážcova. Ty na prd, jo. A kůra. Tam čtyři všichni. Čtyři. To... Máme to, ale štěstí. Tady jsou ty, který to, no. Ne! Ne, to taky... Asi se nemohl ani to. Asi nemohl týst. Aha. Hej, ale mohl týst.
Kámo, mě ta postava ty neběhá. Dneska. A ta hrát. Žiláš, ty. Sakra, nestih jsem. Aspoň se vás vednu všechny. Dobrý. A, aspoň tam nějaký je, když už nic. Tak. Se si okolo, že to bude na dlouho. Oči, to nedělej. Tohle nedělej, jenom tam, kde jsou ty moby. Tyhle, tohle nedělej. Ten má tři fáze, úplně zbytečnost. Prosím? Že už jsem se naučil, skvěle. No. Skvěle mu. Já bych je dělal, ale i tak jsou strašně těžký a... Ne těžký, ale jsou na dlouho prostě, úplně zbytečnost. Na dlouho, jako nejvíc nejtěžší jsou v těch ohnivých dungeonech. Jo, to souhlasím, jo. Jsou fakt jako nejvíc na prd. No. Ale jinak jako ve všech ostatních nejsou problém. Slabý toho. Slovo na prd. Poté dohře jsou bedinky. Lego. Mám to zkusit? Jo. Jo? Jo. Ale... Tisíc temný. Co myslíš? Ne. Já to zkusím. Ne. Tak ne? Ne, tak ne, ne. To nemáš. To nemáš. Dobře, šéfe. Máš mlečím. A už se těšil, že si to konečně odemknu, tak nic. Ajle! Naštval jsem ho. No. Tuhle. Vydal to tebe, Pavlík. Tak. Pum! No, že teď nemusíme jít zpátky. Asi by. Risk je zisk, ale spíš tam žádná celá 0,001% šance, že by ti tam něco padlo. Dobrýho. A spíš protipadne. Že to možná není dobrý riskovat to za klíč. Teda za klíč, za temnou. Mm-hmm. To si radši vsaď sportku, uděláš líp. Dobrý, všechny se vás vednu. Aha! Machr. Reflex. Pavlínko. Ano. To by musel mít klíče, teda ty pičoviny. Já jsem vás vedl všechny. Já pak musím v tom případě nějaký přikoupit, už nemám. Už jenom 19. Pozor, Salazare! Dobrý. Dve. Je to tam. Mluvíte, to bude Boss, Locos, Marcos, Polos. Katoš, pane bože. No, teď to asi není dobrý. Ta meta bedna, ne? Ona může zmiznout. Nestíhám vás vedat, prostě. Já nevím, borci, ono prvně, jako byste měli počet zabít bossa a pak druhu, protože... Nebo druhu, tak... Prvně, jako byste měli zabít méně bossa a pak odeužít tu challenge. Tam jsou koupliny, tak to byly první. A jako z goblinů, třeba teď tam padá přes tu čtyřlístku na jedny gobliny, takže... A nevím, kdo to tak rychle otevřel. Ten asi pekelno, já to si nestěl zabíjet. Vá, přežil výbuch, no. Já ne. Mm-hmm.
ta postava bola. Je tam, tyjo. Fuh. Ale zimy. Ty brďo. Fuh. Všecko? Všecko, víč. Jdem domů. Ty brďo. Fuuu. Au, tavit, no, mám to zase miliardu. Ahoj, Elfi. Ahoj, ahoj. Co? Málem se mi to tam nevyšlo normálně. Kolik toho bylo? To je pár legendárek. Pak se ptá, podíváme. Pa, pa, pa. Jednorožec. Jsem to klik jedno? Proč se mi to vždycky odebere z toho? Hm. Reflex. Tak kdybyste chtěli streamet, tak mám místo jedno. Minimálně level 55. Bohužel. Nebo i míň, ale no spíš 55. A mi teda místo jedno. Tak. Co máme teda v těch legendárkách? Je pásek lepší. Pásek lepší. Jej. Zajímavé. Tak co budeme teda dělat teď? Tak dáme teda pekelnou 3. Dobře. Já se ještě koupím vstupy. Takže peklo 3? Jo, já se ještě jenom nakoupím vstupy. Pár zásoby. Náhodou, náhoda blbec, tak je budeš je potřebovat. Peklo 3, no. Hehehe, peklíčko. Peklíčko, no. Ty brďo. Fuh. Neříkám, že mě to nebaví. Je to zajímavé. A sorry, já jsem koukal ještě kolik koukal lidí. Tak.
pokud máte někoho, kdo je online a chtěl by s náma, tak pojďte. Já nevím, proč to tak rychle zabíjá, ne? Hele, jak omno, jak nic. Tak za mladá uši. No taky možná to stačí říct. Fríťo, bys mi pomoct se cirkusem bolestivá. Že diváku můžem zítra? Tak se napij! Dobrej. Zítra? Kedy? Nevím. Kdy budeš mít... Ty nám chceš pomoct, mafiáne, s tou bolestivou? Zítra ten cirkus? A v litra budeš moc, mafiáne. Jo, takže to je 15.35, viď? 15.30, dobrý. Když tak máš šediváka v přátelích, kdybych tu náhodou nebyl. A přidáš se ho, prosím tě? Já nevím, jestli nebudu muset to, pomáhá tátovi zítra. Potřebuji něco přivážit a nevím, jestli to bude dělat zítra nebo až o víkendu. Šediváku napíšeš Pemko Mafiánovi. Já nevím, já říkám, teď si nesmím, jestli tady budu nebo ne. Tak jestli mu napíšeš PM-ko. Já to budu každopádně večer. Kdyby náhodou, tak bude stream večer. Matuši, můžeš, jestli chceš. 22 Maťo 60. Tak příští kolo, Maťo? Jo, šlo by to? Shit. Pavlínko, jsem umřel jak malá děvka. No bohužel, no. To jsem možná říkat, ale neměl na plno pusu na streamu teda. Jak malý Šulíněk si umřel. A tak už vybrzel na páru. Moc. Jsem utlačený. Skal, pozví, počkej chvilku. Tak. A na skupinu! A myslím, že ty musíš počkat chvilku, než to. Je to tam. Jak nic, hoši, jak nic, jak vítr. Máš tam pozvánku. Teď zase mi nefungovala chvilku myška. Tak, oficiálně čaroděj je teď pro mě přítel, který první člověk, který není pro... Že co? Kdo čaroděj? Ten, že čaroděj. Jak mi napsal to pem. Je první člověk, co přátel dýchání v bloku. Discord, Maťo, jsme. Discord, nejsem TeamSpeak, to zase nemám a fan TeamSpeak. Což není myšleno ve zlým. Máme zase ten, kdo umře, jako ležet? Radši? Yep. Dobrý. Já už snad umírat nebudu. Jedno, tři nety neudělaj. Pohodě. Chceš to? Pozvánku na Discord, počkej, chvilku. Dobře, už ležím. Tím dobrý. Pak, potom. Invite people. Kopírovat. Discord. No já nevím, kámo, takhle bych měl snad dorazit domů. Uvidím. Kdybych jedin válku nedorazil. Hele, tak i tak jsou ještě 3 dny eventu. Není kam spěchat. Smrtící a Trýzeň, malý hráče můžem potahat, není problém, asi ne. Pokud budou vstupy a to.
asi problém by nebyl. Hlavně musíte mít i doupata. Pokud nemáte doupata, tak to bude na delší lokte. Mějte aspoň pár stupů na doupata, když už nic. Mhm. Aspoň když už máš deluxe premko, tak by mohli dělat to, že by se aspoň u těch bossů mohl oživit, abys to aspoň nějak využil. Takhle. No, dorazím. Ne, Salazar. Na něj. To je charakter, kam. Plně zatím to dva. Tak se říkal, ať ležíme, kde jsme leželi. Jo, a jde Salazar zvedá. Já se zvedám i tak, jako bez kamenů. Pak by to akorát zbytečně vyčítáš. No, asi tak. A proč vám to je? To je ty vole. Prosím. Já ti nerozumím, co říkáš? No, co bych vám měl vyčítat? Že se zvedneme zdarma a ne za drahokami? Takhle, když já vám dám, jako, když se zvedne 120, tak to jasně vyčítat budu. A mountík. Kameny. Yeah. Ej, mount. Takže já se můžu oživat i třeba jako za temnou. Mě to problém nedělá. Pokud jsou drahokami moc drahý, pohodě, já to chápu. Co se děje? Delay 30 sekund na YouTube a 10 sekund na Twitchi. Dobře. Z eventu, čaroděj, tam máš event postup. Event tier 6 dostaneš černýho ještěra. Máš, by to je hnusný, podívej na to, ty vole. Fuj, je nechutný. To je strašný, ale zase mi žery, že je rychlejší, ne? Nebo není? Dej mi prosím tě lídr, já pozvu jednoho hráčku. Kam šel Salazar? Salazar. Krápa. Šel pryč, jo? Prosím. Dám ti, já jsem tam, Ježíši Kriste. Máš tam lídra, no. Klidně se ho nech, já ho nechci. Dobrou, Salazare. Eso, ne, já už tě lídra nechci, ty, já už jsem poučený. Já už mě nebaví být ani guildmaster, na tož lídr někoho. Tak. Jsem rád jenom obič hráči, mě to vyhovuje. Tak. Umrel. Hop.
Tak. Co je? Jak se... Ahoj, ahoj! Ty prďo! Dobrý IKáčko! Mafia, já jsem si nevěděl, co tady děláš za hrátku? Yeah, baby. Bude jak za chvilku jak norný koleman, ty. Zas tak velký nebudeš. To ne, no, to prostě on je legenda. Pochybuji, že budu dávat tunu na nohu 18krát. To jako asi nedám, ty vole. Nikdy, jako. To je prostě, to je pán, jako. Roný. Nějaký to? Kostým zlatého válečníka. Už jednou mám. Je pěkný, no, už jednou mám. Ukaž. Víš, že ho mám. A, nevadí. A, padnu, ale. To jsi... Aha, to musím uznat, že od loňského roku jste změnili odměny z eventu. Jakože, že prej lepší? No, že tam dali konečně stejný, až to, co tam bylo. Jen to nezakřikni. Jako... Tady jasně vidíš, že tam dali... Nebolí tam dali... Ale tam... Bosík. Čiko. Los Markoš, vidíš, to je strašný ten ještěr. A je to nějaký sekaný, zase je to takový sekanější dneska. A je to takový divný zase. Aha, tak nic. Nebá se to má sekaný já. Špingy nemám zrovna dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát. Aha. Jedna rána. A já jsem dole. To dává i Mafianovi IKáčka. A Mafianovi ne, teda. Ale vůbec by ti dalo IKáčka. To mi neříkej. Ale oheň by ti dával IKáčka. No, oheň. Na ten třetí by mě to asi už zabilo. První dva předtím. Myslím si, jako oheň dává každýho. Já nevím, mám rád oheň a poison. To je fakt to nejhorší, co nás může být. Bedínka, pojďte. Tak už prostě Pavlínka to. Skin si dá, teda skin, dá si mounta to. Špade bože, to je. Ježíši Kriste. Fuj. To mě ještě přiděne s těma hitlíkama. Zas mě nějak blbne to, myška. A co si vám vážně objednám. Co pak já, povědej. Co pak já, jako myslím, já si vypadám docela komicky, jo. Takový, asi je to v bocích. A, damageovej, kamínek. Dobré. Já se jdu nejspíš tavit, koukám, no. Já se jdu tavit.
ta vyčfrýťameň. Kriste pána. Já už se radši nebudu ani zvedat, ty vole. Nechat prodat asi nejspíš. No ještě se necháme radši. Každý nemůžeš všechny ty věci rozstavit naraz. Že to musíš klikat, to mi opravdu mohli nějak přidat. Jak klikat tak blázen po jenom, prosím? Používej autoker. Zas co? To je jako, že to tam nastavíš všechno. To jde nějak? To je nějaký addon? To je nějaký program na to, ale ho nemám, ale nevím, kdo ho má. No takhle, to zajímavé. Jo, ty myslíš ten Free Mouse auto clicker? Jo, to znám, ale používám. Na nějakých hrách je to zakázané. Bylo, ale... Vím, co to je. Dost lidí to používalo. Když se hrál ještě Dark Orbit. Já se naučil klikat i tak, i bez toho. Mafiane, tak ti můžeme říkat šmudlo? Jo? Proč? Já se ptám. Čmudlíku. Tak aby nebylo ticho, ne? Jsme furt všichni ticho, jak kdyby někdo umřel. Jo? Tak se ptám. Jestli taky... No, počkej, napise. Jo. Co piješ dobrýho? Kolu. Let's go, motherfucker. Kofeinoš, jo? Tak to. Tak tohle padá rychle. Tu víš, no. Oh. Opět free tamen. Mám tady týpka, který použí modrou. Tebe? Myslíš tebe? Ne, Maťa. Tak já tam mám celou dobu fialovou a jenom mi nic hezkýho neřek. Jedou. Já jsem v klidu. Jedou, to stálo asi 6000 fialový. Proč nepoužil šedou? Protože to padne pomalejc. Ne, to... Okay. Štítek novej. Tak co, Dragan? Tel, jsme se líbí to... Kalis? Mhm. No, nevadí. Tel se líbí to lootu lidský po těch bosech, to je neuvěřitelný. Kalis. Tak, kamenu máme ještě hodně. Shit! Perfect!
Jenom borci stojí přesně u něj. Jenom borci, kámo. Jasně. Tak. Dobrý. Shit, vedle jak ta jedle. Ta. Mrtvá. Tak co? Hmotné jádro. Hmotné jadírka. Dobrý. Pam, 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 pam. Došlo pití. Nemile, Emile. Kdo tam už vstoupil? Matěj. No nic no, můžeme toho stoupit? Jo, je tady. Můžem. No. Stihla to. To jsem nemusím snažit, tady která to. Teď jsem tě absolutně nerozuměl, jak ti to padá. Že už jenom to je běhat a sbírat drop jenom. No, dobrý. Trvá mu to hrozně dlouho, ale... Co, komu co trvá? Těvi. Tady honil. Aha. Já jsem rád, že vůbec chce s náma hrát někdo. Asi jsi zvyklý na jiný blázdy. Jsem no. Přímě. Ne, tak jsi tak udělat sami skupina, to může chodit jenom jako Grizzly a se mnou. Můžeme dropovat klíče, mě to teda nebude vadit. Mě myslá teď už Evan dává prd. Jo, ty už jsi jako na infernočku. Vždy, jak já uvolním místo, mě to je jedno. A do budu do pata. Volně, volně. Tak. To. Komentář,
frýťama neodcházej, to ne. Jdu. Ne. Jdu. Uvědu se pítí, sakra. Sebe jednou. Rstavit, rstavit, rstavit. No, to je jako kritické zranění, ty. Tak. Neřeš, Maťo, v pohodě. Tak. Kousu jak chceš. Věci. Dobrý. To veškeré se nefunguje. Rozstavit. Nebo takový sloty. Ještě jenom vyjde, ještě ne. Ještě jenom vyjde, ne. Tady máme. Dík, nechci, běžte si sami. Já už končím. Ahoj. Tak se tu mějte. Ahoj, Grizzlíku. Čauko. Čus, čus. Prázdný, jo? Tak. Pa, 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 pa. Ocásek. Par pa pa. Jej. Sakryš. Hmm.
Já si myslím, že už to nám scénu, normálně. Je straš, tyjo. Top. Jej. No co myslíš, promiň, teď nevím, co myslíš. Pum, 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 dobré. Jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to. Zimě, a co potřebuješ? Event? Sedy, promiň, nevím, co myslíš, promiň. Klíče dropu. Promiň, asi jsem to špatně pochopil. Co jsem to špatně pochopil? Já byl na ní až moc slabý, jak jsem šel pryč. The fuck, nebyl slabý. Já jsem si dělal něho, že jsem, že... Jak Zmi, můžeme. Pospíš. Lišky trýznivou. Zmiň tak vůku, počkej, jo? Já si dám jedny ty lišky. No, sorry guys. Co je z těch, ty? Heizlik. Promiň. Jo, si jsem to. Tak chvilku zimy, jo? Ne to bude. A bude trvat dlouho. Trizního si asi dáme bosse, no? Jako teda bosse event. To jsem takový pro, možná i smrtící. Pojď, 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 pojď. Sakra byla myška. Opravdu, tyjo. Koupit si ze Číny opravdu nářez. Tak. Co se máš zimy? Co pak se ti spát nechce? Jdeš pryč? Zimia, nechceš jít s feráky farmit? Třeba hodinku? Ne, než půjde spát Salazar? To by se taky mohlo hodit. Aspoň budeš mi klíče, teda jestli chceš. Pomalej, pomalej.
pa, pa. Mě se tam dole nechá tu. A tak, tak jdeme eventí. Tak sorry Salazare. Já můžu s eventem, chvilku. Ať s tím pokročí. Tak. Nebo jsem slabý, Maťo. Nestíhám to prostě krájet a všechno. A díky, že jsi šel na eventi, děkuju. Tak. O, bedínka. Tak Maťo, napiš prosím tě do hry. Teda Maťo, sorry. Zimi, napiš mi teda do hry. Já jsem strašný lempl na vaše niky. A furt si ještě nepamatuju. Jo, jo, v pohodě. V pohodě. Tady. Horizon. Pa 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 pa. Tak. Tak teda pošli teda pozvánku. Ty jo, ale si musím koupit novou myšku. To jsi ty? Zimy? Lišky. Proč já saká přehodím na Twitch, jo? Nebo nám to nějak vadit? Já saká přehodím streamec na Twitch. Děkuju teda všem, že jste koukali na YouTube doteď. Skoro už 3 hodinky. Já se přesouvám na Twitch, kde budeme pokračovat v eventu. A teda děkuju moc, že se koukali. A teda zatím ahoj a uvidíme se, kdo bude chtít na Twitchi. Zatím ahoj.